viewers, you're watching Hare Krishna, Kokadase, Shri Navadvim Mandal Parikrama, Srila Bhaktipur Mayapur Tere. Yesterday he had told me to speak something about the islands. So now we'll request to speak something about the islands. Tak ho teďka požádáme, aby nám něco řekl o ostrovech. Hare Krishna, tak dneska jsme tady na ostrově, který se jmenuje Godrumdvip. Že Go znamená kráva. A tohle je místo, kde v minulosti žila Surabhi kráva. Takže Go znamená kráva a Druma znamená strom. A tohle je místo, kde kdysi žila Surabhi kráva. V čase, kdy celá země byla zaplavena vodou, tak tady byl Markandeya Rishi, který byl požehnán, že bude žít 7 kalp. On nemohl umřít, ale neměl taky místo, kde by mohl vůbec žít. Takže on tak plaval na té vodě a přišel tady do tohohle oblasti Navadvípu a viděl, že to bylo nad vodou. A pak ho jako vytáhla ven na Surabhi kráva a on říkal, že je moc hladový, a tak ona mu dala mléko. A on říkal, já tolik trpím, já jsem dostal požehnání, že budu žít 7 kalp, ale teďka jenom trpí. Kdy budu osvobozen od karmy? A Surabhi mu řekla, nejenom, že budeš osvobozený od karmy, dosáhneš osvobození a taky dosáhneš lásku Bohu. Takže tohle místo je velice důležité. Dneska je Godrumdvip známý jako Gadigacha. Godrumdvip se neodlišuje od Nandagramu. Chaitanya Mahaprabhu jsem chodíval se svými společníky a dělali tady sladké zábavy, jako je Harinam Sankirtan. Chaitanya Mahaprabhu used to come here, this island, and do lot of sweet pastimes, like Na tomhle místě je hodně míst, které se dají navštívit, jako Amghat, Surabhi Kunj, Suvarna Vihar, Hamsabahan, pak dům Bhaktivinoda Thakura, Nrsinghapali, který jsme viděli včera. Pro naše oči ta velikost je jako 64 kroš, ale když jsem přišel Markandeya Rishi, tak viděl, jak to je obrovský, že to má 1 000 000 kroš. On tady viděl jenom na tomhle ostrově viděl mnoho řek, mnoho stromů, různých ptáků a zvířat. Z duchovního pohledu je tenhle ostrov úplně jiný než to, co vidíme prostřednictvím hmotného zraku. Tady jsou oddaní z celého světa, dneska tady máme anglicky mluvící skupinu, zítra bude tady bengalská skupina, pak oddaní z Tamilu, ruská skupina, hindi skupina. Takže prosím, oddaní, přijďte pro inspiraci tady na Navadvip Mandal Parikramu. Děkuji moc. Please come and join this Navadvip Mandal Parikrama and make your life successful. Thank you so much. Thank you, Maharaj. If you want to know more about the pastimes, you can always get Navadvip Mandal Parikrama book. Pokud chcete vědět víc o Navadvip Mandal Parikrama, tak je tady hezká kniha. Bhakti Purushottam Maharaj, Shri Navadvip Parikram. Tahle kniha je výjimečná, ne protože bych ji já napsal, tady najdete veškeré informace o Navadvip Mandal Parikramě. Byly publikovány 3 knihy, Navadvip Bhavataranga, Navadvip Parikrama a Bhakti Ratnakar. Informace ze všech těchto 3 knih a Purán jsme dali do této jedné knihy s hezkými obrázky. Takže ta výhoda je taková, že kdekoliv sedíte na světě, můžete číst tuto knihu a můžete mít jasnou představu o Navadvip Dhamu. Tuhle knihu můžete si objednat i z internetu. Děkuji moc krát. Ještě prosím neodcházejte. Chci vám poděkovat za sledování dalšího videa Mayapur TV. V týmu Mayapurské televize pracuje celá řada oddaných, kteří zprostředkovávají vysílání do různých zemí, v různých jazycích, po celém světě. Pokud chcete přispět na chod Mayapurské televize, můžete tak učinit. Bankovní spojení najdete v popisu videa. Příspěvky jsou použité.
používány na chod technického zařízení, jako jsou počítače, vysílací technika, audiotechnika, provoz internetu a taky trochu nějaký ty elektřiny. Hare Krishna.